Díky, že jste si pustili tohle video. Já jsem Vondřej, obyčejný muž, a slíbil jsem vám video, v kterém se vyjádřím, jak jsem prožil ty 3 roky, když jsem nenatáčel. Ano, to video bude, ale ještě nemám ho sesumírovaný v hlavě a tak dále. Nechci tady nějaký blbosti kecat, chci to mít podložený faktama, přesně tady číst detaily, abyste opravdu měli přehled. Ale je tady něco, k čemu jsem si říkal, že se musím vyjádřit, protože mě to docela naštvalo. Už je to pár dní, konkrétně 23. ledna 2024, proběhlo médiama. Neskušená a naivní. Ukrajinka podala ruku ruské soupeřce. Ministr to prošetří. A já si teď kladu otázku, jakože ukrajinský ministr bude řešit to, že sportovkyně jednala v duchu fair play a podala soupeřce ruku. 16letá tenistka Elizaveta Kotliarová pobouřila na Australian Open rodnou Ukrajinu. Po prohře v prvním kole juniorky s ruskou, nějaký jméno, podala své soupeřce na síti ruku. A já teda nevím, jo, ale sport je pro tyhle ty lidi práce. Takže vlastně Ukrajinka pracovala, Ruska pracovala, Ruska teda vyhrála a Ukrajinka si dovolila jí podat ruku. Nevím, znamená to teda správně, chápu, že lidi, kteří pracovali v Schindlerových továrnách, protože pracovali pro Němce, tak se jim nemělo podávat ruku? Měli jsme na ně být hnusní? Já nevím, já myslím, že ne. Chápu správně, že všichni lidi, kteří pracovali v továrnách, kde se vyráběly zbraně, tak jsme jim neměli podat ruku a měli jsme jim opovrhovat. Chápu správně, že pokud teď v tuhle chvíli je nějaký Rus, který pracuje v továrně, kde se vyrábí zbraně, například, nebo zásoby pro armádu, nebo pracuje ve vědeckém výzkumu, v letectví, kde samozřejmě se vyvíjí věci, které můžou být i zbraně. Znamená to, že s těmahle lidma si nemáme podat ruku? Znamená to, že bychom s nima měli přestat komunikovat? Takže jako jestli já mám kamaráda 10-20 let v Rusku, který teď dělá někde ve fabrice nějakého ředitele, tak jako mám říct, víš co, čau, kašlu na tebe? Já nevím. Ale to mně nepřijde normální. Ano, kdyby tam, já nevím, ta ruská, radostně, tam zpívala ruskou hymnu, kdyby tam, já nevím, provolávala sláva Putinovi, kdyby tam provolávala zničte Ukrajinu, ano, to bych pochopil, že takovéhle soupeřce bych opravdu ruku nepodal. Ale já když si tady ten článek pročítám, nevidím tady nic o tom, že by ta Ruska byla nějaká šílená fanatička, která by protestovala proti Ukrajině, která by nějak aktivně proti ní vystupovala. A hele, jestli to v nějakém článku je, tak se omlouvám. A v tom případě to je opravdu opodstatněné. Pokud ta Ruska nějak aktivně vystupovala proti Ukrajině, pokud nějak aktivně hájila Rusko a válku, tak ano. Ale musíme také se podívat na jednu věc, jestli to opravdu bylo aktivně a upřímně. Protože ono taky to může být ve stylu, no a když se tě budou novináři ptát na to, co se děje v Ukrajině, tak nezapomeň říct, že to není žádná válka, ale je to speciální operace a musíme denacifikovat Ukrajinu. A když to neřekneš novinářům, tak pak už třeba taky nebudeš moct nikdy si zahrát tenis, jo? Takže pamatuj si na to, jo? Až se tě budou ptát novináři. Tak ano, pokud v oficiálním rozhovoru, se takhle nějak stroze vyjádří, že se jedná o mírovou operaci, hele, jako opravdu, nevím, mně to přijde docela hovadina, Ano, pokud někdo aktivně takhle vystupuje, aktivně brojí proti Ukrajině, aktivně se zastává Ruska a Putina, OK, s takovým člověkem není dobré se bavit, můžeme mu i nepodat ruku. Nic takového od téhleté ruské tenistce nevidím. Takže pokud tohle tady nevidím, tak to znamená,
že nevidím ani důvod, proč bych jí neměl podat ruku v rámci fair play. A jestli teda Ukrajina jako odmítá fair play, tak OK. Jestli Ukrajina opravdu chce uplatňovat kolektivní vinu, OK. Protože ty jako sportovec podáš ruku ruskému sportovci, takže je to kolektivní vina, protože to celé Rusko je špatné. A tedy i ta konkrétní ruská sportovkyně je špatná. Tohle je špatný postoj, jo? Tohle je špatný postoj. Jo? Individuální přístup, ano. Individuálně Ruska je protiukrajinská, je to fanatik. OK, nepodávej ruku, podala si ruku, seš magor. Neudělala nic takového, klidně jí podej ruku, jako sportovci, jako člověku. Takže já nevím, co chce teda ukrajinský ministr prošetřovat. Zamysleme se trošku nad tím, co se kolem nás děje. Díky za tohle, že jste zkoukli a moc by mě zajímal váš názor. Napište mi, co si o tom myslíte, jestli opravdu teda je správné takhle jako vystupovat proti mladé tenisce, která jenom se chovala v rámci fair play a odsuzovat ji za to. A jestli opravdu teda celá Ukrajina by měla být pohoršená. Já si myslím, že asi ne. Já znám hromadu Ukrajinců, kteří by řekli, no tak podala ruku a co. Takže to, co říkají média, není vždy úplně obraz reality. Napište mi do komentářů váš názor. Budu velmi rád, mě to opravdu zajímá.